tak je to prostě na hovno, co vám budu říkat, prostě my jsme chtěli dneska vyhrát a je to strašně těžké teďka hodnotit prostě po tom zápase, když jsme to prohráli, jako je to prostě blbý, co vám to budu říkat. Ne, psychiku to určitě nesrazí, prostě my teďka pojedeme na krev prostě s srdíčkem a ještě věřím, že to urveme prostě tuto šestku. Je tam Klágec, který teďka prohrál a prostě my ho máme doma, hrajou třikrát venku a my věříme, že to uděláme. Tak já jsem nikdy nehrál ty statistiky prostě a snažím se hrát furt stejný hokej, prostě jednoduchý a prostě teďka to začalo padat a teď se to může zase otočit prostě a začne to padat někomu jinému. Je to nějak jedno, hlavně aby vyhrával tým a je pro mě důležité prostě se dostat do playoff a prostě urvat to. Tak oni jsou výborní hráči, já se snažím hrát takový ten jednoduchý hokej, oni tam hrajou s pukem, já se snažím tlačit do brány a prostě bohužel teďka nám to tam prostě nepadlo a doufám, že teďka prostě kdybychom hráli spolu, nám to začne padat. Jednoduchá hra prostě, hra do těla, budeme se snažit všechno tlačit do brány a věřím to prostě, že teďka urveme to vítězství a všechno se to odrazí a začne nám tam všechno padat, prostě to štěstí se otočí k nám a prostě urveme to, věřím to prostě.